Kluci a holky, pojďte si hrát. Třeba na trh, nebo na rybičky, nebo na řemesla. Na tohle prach obyčejné kouzlo si všichni pamatujeme a občas si po jeho nenávratnosti stýskáme. Ale někteří z nás jsou takoví blázni, že ignorují přirozený životaběh a honí se za hradou dětské fantazie celý život. Protože si hrají, neblázní jim říkají herci. A protože hra je zábava, je jim co závidět. Jenomže někdy se stane, že je 11 hodin v noci, přes den už jste si moc nahráli, jednou na zkoušce, po druhé nebo i po třetí na představení. Venku je takový divný podzim. Najednou zestárlé vědomí vám říká, nejlepší by bylo něco zaspat. Piky, piky na hlavu, já si dneska nehraju. Ale ouha. Vy přece nejste děti, je vám už dost přes 30. A ta hra je vaše povolání. A každé povolání má svůj smysl. Třeba bude někomu úzko, jako vám před chvílí, a aby se neudusil, bude nutně potřebovat se zasmát. A tak se nedá nic dělat, musíte si přepudrovat červený nos a jít s panem režisérem Podskalským točit veselohru Světáci. Když Praha za noci zazáří neonem, není mi pomoci, já slyším pojď honem, vrhnu se do saka a bílý košile a s gustem čmeláka jdu vlsat svět. Když Praha za noci zazáří neonem, sedím. Ona sedí. Ty sedíš? To jsou oni. Kde? Tamhle. Dívaj se na nás. No to muži dělají, když ženy někam přijde. To já vím. Se tam nedívej. Se tam nedívám. Počkej. Se dívejte, dámy, jo? Máš sirky? No, to koukáš. Co to za seko? Nemáš nůž? Ale nůž, prosím. Počkej, prosím tě, vím, co dělám. Ty nechceš kouřit? No, co to držíš takhle? Zdenku, všechny filmy, které si do dnešního dne natočil, byly veselohry, že jo? Ano, já jsem si i v těch nejtěžších dobách jsem si pomáhal takovou zásadou, když už to nemůže být pravda, ať je to aspoň sranda. To si to strašně hezky zní, ale já si myslím, že to právě není úplně pravda, že je to jenom poloviční pravda. Já to vím dobře. To je taková větička, která vypadá vtipná a člověk si s ní pomůže, ale ve skutečnosti myslím, že veselohra má velmi složité vztahy k době, ve které vzniká. A jak v době útlaku, tak v době heroického vzestupu jisté společnosti se, myslím, špatně dělá veselohra. A to v podstatě ze stejných důvodů. Není čemu se smát. V tom prvním případě je to zakázaný, a v tom druhém případě tady funguje jistá autocenzura, že se nechce smát se něčemu, čeho si všichni váží.
A proto myslím, že ideální období pro vznik Veselohry je společnost, konsolidovaná společnost, demokratická, s jistou tendencí k dekadenci. Proto myslím, že Veselohra v Anglii má v naší době nejlepší živnou půdu, protože tam je možné se smát čemukoliv a nikdo se nezlobí, když se kdokoliv čemukoliv zasměje. To se nás, myslím, zatím tak bezprostředně netýká, takže to si ještě počkáš na tu dobu renesance Veselohry pro tebe. Ale já myslím, že vůbec ta otázka s tou té Veselohry vypadá strašně komplikovaně a možná, že má úplně jednoduchý a prostý kořen. Ne, má jistě. Jistě, protože ta potřeba, jak dělat Veselohry, tak dívat se na Veselohry, je daleko jednodušší a prostší, protože souvisí s prastarou potřebou lidí smát se jak Šaškovi, tak se zasmát nad člověkem, který se chce tvářit důležitě a zakopne. A já myslím, přestože maminky říkají dětem, že se nemají smát, když staré dámě ulétne na ulici klobouk, že přesto právě tahle ta vlastnost patří k nejklidnějším a k nejprogresivnějším stránkám lidské osobnosti. Umět se zasmát. Já myslím, že jak generálové, tak finanční magnáti se neumějí smát, neradi se smějou a velmi neradi by se viděli v situaci zakopnutého nebo uletnutého kloboukem. Já si myslím, že smích, že člověk, který se směje, že je v situaci, která je nejvlastnější tomu člověčímu, co je v lidech. A stěží si dovedu představit člověka, který se směje, ať už se směje čemukoliv, že by třeba šlapal někomu po žebrech. A nebo po myšlenkách. Krásu vidím jako všudy přítomnost smrti a líbeznosti. Usměvavý smutek, který objevujeme v přírodě a ve všech věcech. Mystické spojení, jaké pociťuje básník. Výrazem takové krásy může být popelnice na odpadky ozářená paprsky slunce nebo třeba růže pohozená ve stoce. El Greco tu krásu viděl v Ukřižovaném spasiteli. Charlie Chaplin.